lidi. Vítěze vyhlásím u té soutěže, o ty brainroty. Napište do komentu, kde to mám vyhlásit, jo. O tu soutěž, o ty 3 brainroty. A pište nick, první místo. Od Hotspot, který vydělává 10 milionů za sekundu. Druhé místo, Job Sahur, 7,1 milionů za sekundu. A třetí místo, Grape plus Meduzy, 4 miliony za sekundu. Jo, a dejte like, odběr, pište nick hlavně k tomu videu. Jo, a užijte si to. Hezký zbytek dne a čau. Jo, a ještě, vyhlásím tu soutěž. Nevím, jestli jsem to už říkal. 20.11. Tak pište do komentu a zkuste to vyhrát. A zkus to vyhrát zrovna ty. A pište niky.